vyvozovat testem na koronavirus. Bude zataženo až oblačno, občas s deštěm nebo přeháňkami. Nejvyšší teploty do 18 stupňů. Dobré ráno vám přeje Josef Maršál. Úterý lékaři v Česku prokázali nákazu novým koronavirem u dalších 59 lidí. Sedmý den v řadě tak počet nových pacientů nepřesáhl stovku. Od začátku epidemie se v zemi nakazilo 7504 lidí, 227 z nich zemřelo a skoro 3000 se ale uzdravilo. Nová data zveřejnilo ministerstvo.